Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další Devil Battles mezi trojici a to je Slayer. Yes sir. We got Prime boys. We got Prime. Dobré. A další je RS, no to je jedno. No pojď. RS, dělej, už přichází král. Yes, we got Prime boys. Ten to vymyslel, kamo. On se joinul na druhý vlně, říkal we got Prime boys. No další je Yuka Devil. Yuka Devil. Dělí. Ticho. Jo, je tam. Ahoj. Dobře. Dneska bude hra s Crusher. Joiněte si. Takže ano, máme tu Crusher. A já se resetnu. Toto neplatí. Mně se to stalo taky. Dám reset. A jdeme se dívat. Ale Julka to asi prohraje. Zatím vede on. Samozřejmě i kdo tam bude první má bod. No, teďka to je. When done. No, tak to je. Slayer to vyhraje, já to vím. Because on fakt umí tohle. Že by Julka vyhrála. I tak. Bot. Jo. Kdyby to bylo na přežití, tak by to teďka vyhrála Julka. Nevím, jak dát AFK. Pizza! Let's be friends. No, dělej.
To bude zajímavý. Teďka budeme sledovat... tak jasný. Kamo, Rus je moc nervózní. Tak. Slayer není už taky moc král, co? Jestli si to pro tebe zdá těžký, tak si dej skip. I tak by vyhrál, myslím si. Takže je to 1-0-0. 0-0. To, že jsem říkal, že Lukáš vyhraje, jsem asi lál. Takže dobře. Ano. Takže teďka jsem jak ve výřivce. Ersi tomu... Myslím si, že teďka to může vyhrát Ersi. Ale do finále se určitě nedostane, to bude Slayer, protože to je 1-0-0. Tady si to myslím. Juka prohrála. No vlastně, když se dostanou stejně oba dva, docela tak mají bod. Takže ano. Ale teďka on vede. Oba dva. Je to 210 XD. Chile. Pardon za tu gramatiku. No, spectate. On tam prohraje, chudák Julka, no, kdyby si koupila ten merch. Jasný. Je to asi do 6. Aby to byl fakt dlouhý fight. XD. Teďka to byl offals. No, sandwich, ne. Sandwich. OK, a má sandwich. Co? Může? Nevadí. Změna je to... A nechci. Nervózní. Venga. On tu zůstal. Nie
tak jako i tak teď se snaží moc, no i tak to nepla. Hihi. Já miluju ten zvuk na Robloxu. No, to jsme neměli říkat, protože teď mě asi všichni budou hejtovat, ale... No, to je srandovní. Tři hvězdy. Není zase tak moc. Bé. Já jsem dal 10. Jo. Dej jim šanci. Třeba Julka už teďka potřebuje vyhrát. No ne. No ne. No tak teď to vyhraje Slayer. Já to mám rád. RC je srandovní, aspoň on v tom vždycky vyhrává. Ne, ale díka. I need a hug. Kdo je tady srandu? Will you be my friend? Teď je nervózní Slayer. No. No jo jo, úplně nervózní. I need a hug. Tam bude ten želvý ninja. On se nemusí se snažit. Because sandwich. No, co? Fůj, je to 210. On to zmůřil. Ale měla by to Julka vyhrát. Ne! A mě už to nebaví. On furt umírá. Lucky point. Stereotyp. Lagi, no. Měla si skopit můj merch, aby si to mohla skipnout. Tentokrát by to mohl vyhrát Ersino. Aha. Počkej, co? Ne, ne, ona přežila. Ne, tam neskakej. Stereotyp, čau. O, to jste neviděli? Nikdo to neviděl. Nikdo tohle
Slovo neviděl. Ani v chatu. Nic. Pizzo, no to můžeš vidět. Spadl brzo. Já si spek. No, vede. Není docela špatný. Musel tam skočit. No, ano, do té díry, přesně. To dáš. Je to bude dlouhé video. On to bude trvat. Za speedem se to dalo, no. Přeskočit. Bylo to 3-2-0, asi se mi to vyp... No ne. Tlačítko je zpátky. Jo. Počkej. Máš vyjednávat, že jsi našel. Teď by to mohli přežít. No můžou, stop, pro. Aha. To mám rád. Fast. Naše Julka to vyhraje možná. Je tam díra. Tam je díra dole, dole, dole. Ona se nechala zabít, je logicky. Juka vede. S lagama. Což je vzácný. Ne, tam ne. Jo, jo, jo. Běž za Slayerem. Běž za tam, běž tam, běž tam. To nedá. Mála umřela.
Ona je jenom pejsek. Ne, tam je díra. Tam je díra! Ona mohla vyhrát. Ona to mohla vyhrát. 3-2-1 by to bylo. Počítám správně, lidi. Aha, tak je to 4. Vendali se zdává, takže ano, se. Juka bude mít první bod. Jo. Je to do 6, no. Ne. Ono je to vlastně do 5. Takže lidi, jdeme do Brookhavenu. Takže winner je Slayer. Yes, sir. Takže uvidíme se u finále mini versus Slayer.